Plné ulice lidí, všude smích, vůně skvělého jídla a víno. Tak se dá popsat akce otevřených sklepů v Mutěnicích, a to už po 17. za sebou. S naší televizí jsme u toho nemohli chybět a celou akci jsme přijeli prozkoumat pěkně zblízka. Jako první jsme navštívili jednoho z organizátorů a zakladatelů celé této akce. Den jako víno, i tak by se dal nazvat dnešek, který patří v Mutěnicích otevřeným sklepům. Já už mám vedle sebe místního předsedu spolku Budy Mutěnice, pana Vladimíra Trávníka. Pane Trávníku, prozraďte nám, kolik sklepů jste si pro letošní sezónu této akce nachystali otevřít? Pro letošní rok jsme otevřeli, nebo vinaři mutěnští otevřeli 40 sklepů. A kolik vinařství celkově v Mutěnicích máte? No, tak to asi nespočítáme, ale takových těch profesionálních, které si tím živí, je určitě minimálně 20. A těch drobných je tady, čím jsou Mutěnice specifické, ty drobní vinaři, těch je tady stovky. Je vidět, že to je opravdu velice hojně navštěvovaná akce. A víte, jaká je účast dnešní den? Pohybuje se to nějak kolem 2700 návštěvníků. Připravili jste si pro dnešek něco speciálního? Máme v našem spolku vinaře, kteří letos získali zajímavá ocenění. Vinařství Petr Mokruša, ten získal 2 zlaté medaile na Prague Wine Trophy, což je mezinárodní výstava. Pak vinařství Petr Bíza se svým Rieslingem rýnským dostal zlatou medaili v salonu vín, je mezi 100 nejlepšími vzorky v České republice pro rok 2025. Ta bomba největší je šampion baltických vinných trhů, Riesling rýnský ročník 24, pozdní sběr z vinařství Štěpánek. Mutěnice jsou jako jedna z mála obcí, nebo jestli ne jediná, která opravdu zatím pořád žije na těch malých vinařích, jako na, myslím tím opravdu těch malých, kteří nepotřebují žádné registrace, kteří jsou v rámci toho vinařského zákona jakýmsi způsobem chráněni do těch 1000 litrů a tak dále. Udržují pořád ty malé vinohrádky, jako díky tomu je třeba tady ta krajina nebo ty kopce pořád ještě obdělané. Je to strašně důležité z hlediska toho krajinotvorného, že to dodržují nebo udržují pořád v takovém stavu. Tady ta aglomerace, ty sklepy, jako to nevím, jestli ještě v republice je někde tady těch 600 sklepů v jednom místě, jako 600 sklepů v Dědíně určitě jsou a někde, ale toto je v jednom místě. Tady ta aglomerace tím, nebo tady ty bůdy, jak my tomu říkáme, je tímto zajímavá. Je tady v Mutěnicích registrováno přes 1000 pěstitelů révy vinné. Co se týče spolupráce místních vinařů a obce jako takové? S obcí Mutěnice spolupracujeme velmi dobře, protože všechno tady to vybavení vlastně je obecní, takže to máme k dispozici celý den vlastně, nebo doslova týden, protože to musíme připravit, že? Takže to dále potom třeba ty pracovníci obce nám tady pomáhají se svozem těch lavek a takovýchto věcí, které nejsou úplně jako samozřejmé. Všude kolem nás procházeli davy lidí se skleničkami v ruce a úsměvem na tváři. Rozhodli jsme se, že s kamerou projdeme stezku otevřených sklepů, a to za účelem zjistit, jak se návštěvníkům akce líbí. Odkud jste sem přijeli? Z Ostravy. A jste tady poprvé, nebo už jste tady několikátý ročník za sebou? Jsme tady několikátý ročník. Po kolikáté jste tady? Já jsem asi tady po 4. Co říkáte na tuto akci? Je úžasná, vřele ji doporučuji všem. A úžasné prostředí, úžasní lidé, kolem vinaři jsou úplně bezvadní. Odkud jste sem dneska přijeli? Tož narodil jsem se v Hodoníně a teď jsme z Jablonce. Nad ní jsou. My jsme ze severu Čech, z Děčína. A jaké víno je pro vás dneska to nejoblíbenější? Dneska vede asi Hibernal. Přijeli jsme z Kutné Hory. Je to krásný kraj tady, děkujeme za pozvání a určitě dojedeme zase, protože prostě je tady krásný kraj, příroda, víno, co víc si přát. My jsme přišli zo slovenské obce Vrbovce. A co na dnešní akci říkáte? Je to úplně úžasné. Počasie vyšlo na jednotku, takže se těšíme, že to můžeme být dneska. A jaké víno je pro vás favoritem tady v Mutěnicích? Momentálně je to Tramín, tuto zo štěpánských sklepů. My jsme k vám přijeli z Bíliny. Určitě znáte bílinskou kyselku. A jaké víno je pro vás nejoblíbenější tady v Mutěnicích? Pro mě teda Tramín červený. Já jsem letos narazila na levandulový víno. Doporučuji.
A já vlastně vůbec nepiju, takže mě je to úplně jedno, ale Chardonnay. Ale mě taky to levandule víno výborné. A mě vlastně Riesling. A co se vám na této akci úplně nejvíc líbí? Řekla bych asi ta přívětivost těch lidí tady. Je to tu fajn, dobrá nálada, dneska nádherný počasí skoro jako každý rok a je to tu pohoda. Samozřejmě jsme nezapomněli navštívit také místní vinaře. Zeptali jsme se, jak na celou akci pohlíží vítěz v soutěži vín. Může se vaše vinařství pyšnit nějakým velkým významným úspěchem? Určitě. Letos jsme soutěžili jak v zahraničí, tak na tuzemských soutěžích. Z těch místních vlastně bych pozvedl, že jsme vyhráli Baltické vinné trhy, což je jedna z nejprestižnějších soutěží vůbec v České republice. Bylo to s Rieslingem Rýnským 24 vlastně výběr z Hroznou. Pane Štěpánku, jak se na tak velkou akci, jako jsou otevřené sklepy v Mutěnicích, připravujete? No pečlivě se připravujeme určitě, je to jedna z nejvýznamnějších našich akcí, vlastně, která je pořádána v Mutěnicích, takže se snažíme, aby všechno bylo tak, jak má být. Jaké druhy vína máte připraveno letos pro návštěvníky? My máme ten sortiment poměrně pestrý, takže jsme vybrali, co si myslíme, že aktuálně je nejlepší prostě a to prezentujeme dnešní den. Který z těch ročníků vín podle vás letos nejvíc vyniká? Z ročníků určitě 24 pro nás. My prodáváme hodně mladá vína prostě, takže doplněk sortimentu jsou vína ze sudu, prostě, které zrají třeba rok v sudu, ale většinou velkou část vlastně tvoří vína mladá, takže ročník 24 určitě. A dokázal byste říct, v čem je akce v Mutěnicích jiná než ty ostatní? Jiná tak určitě originální, jo. Proti ostatním je vydání čas vlastně, kdy začíná jaro, otvírá se mladá vína, se plní vlastně, takže vyznívá ta krása, ta svěžest z těch mladých vín, takže si myslím, že hosté můžou ochutnat velice příjemné, pěkné vína a to autentické prostředí těch mutěnských sklepů je určitě nezaměnitelné. Kromě vinařů, kteří se vínu a otevřeným sklepům věnují už celá léta, jsme navštívili také vinaře, kteří zde byli letos poprvé a jejich vína jsou také něčím speciální. Jedním z takových vinařství bylo Dlouhé grefty a vinař Jaroslav Tesařík. Pane Tesaříku, prozraďte nám, jak se připravujete na tak velkou akci, jako jsou otevřené sklepy Mutěnice. Jak dlouho vám to trvá? My jsme tady vlastně letos první rok a tím, že děláme takové specifické vína jiné než zbytek lidí v Mutěnicích, tak jsme měli trochu obavy, že o to nebude moc velký zájem, takže jsme se připravovali tak velmi zlehka, takže v podstatě jsem tomu obětoval pátek a víc nic. Víme, že ty vaše vína jsou takzvaně autentická. Mohl byste nám to trochu přiblížit? Co to znamená? Základ je v tom, že máme vinohrady v biorežimu, to znamená, že nestříkáme systémovýma postříkama, nepoužíváme herbicidy, což teda někdy je vidět víc, než bychom si jako přáli, protože jako tráva a teplo, to je složité a vlastně ty vína převážně máme v sudech, je to takové, já bych to nazval taková nízkozásahová metoda výroby vína, to znamená, že nepřidáváme žádné kvasínky, nesladíme ty vína, nefiltrujeme, nečiříme, takže se snažíme to víno dělat tak, aby bylo věrným odrazem toho místa, kde vzniklo. Přidáváme síru jenom před lahováním. Většinu ty vína zrajou prostě ve velkých sudech bez síry, až než ji nalahujeme. Není se čemu divit. Zaskočen byl určitě i sám majitel, protože lidí chodilo habaděj a mnohdy se stály řady dlouhé i několik desítek metrů. Je vidět, že Mutěnice a víno k sobě neoddělitelně patří, což ostatně dokazuje i kvalita zdejších vín. Příští rok doufejme vyjde zase parádní počasí a Mutěnice se opět zaplní skvělým vínem, vonavým jídlem a spoustou usměvavých tváří.